Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu podcastu pro účetní. Tentokrát první díl, první epizoda v novém roce 2022. Díky moc za vaši přízeň, díky moc za reakce, které byly v průběhu minulého roku a sluší se vlastně asi na úvod popřát krásný nový rok vám všem. A pojďme vykopnout nový díl, tentokrát s Martinem Kučerou. Martine, ahoj. Ahoj, Libore, a přidám se k přáním hezkýho nového roku. Úplně na úvod, myslím, že se sluší zároveň pogratulovat k bronzové medaili. Myslím, že nedávno. Je to tak? Pojď prozradit, k čemu. Moc děkuji. Je to vlastně bronzová medaile z taky neoficiální univerziády ve futsale, kterému se už delší dobu věnuju. Možná jsem tak nejstarší vůbec akademický hráč v tomhle momentě, protože moc doktorandů se neúčastní stále sportovních akcí vysokých škol. Takže s futsalovým týmem Vysoké školy ekonomické jsme byli na turnaji v Římě, kde se nám teda podařilo bohužel nakonec jenom bronz, měli jsme ve výsledku vyšší ambice, ale i tak je to zase historický úspěch v historii, aspoň když já jsem byl od založení týmu, takže zatím to nejlepší, co mohlo být. Jak je dlouho od založení týmu? No, já si myslím, že zakládali jsme to někde na bakaláři, když jsem byl v druhém ročníku, takže už to bude tak... Počítat zpátky. No, pět let? 5 let doktorát, 3 magistr a 2 předtím, tak 10. No. Promiň. Tak, dlouhá doba. A tím pádem trošičku tak jako vykopáváme dnešní téma, protože to téma bude o fotbale, bude o hráčských smlouvách a nedávno poměrně se objevila kauza Juventus Turín, kauza v titulkách na webech nebo v novinách ohledně jakéhosi falšování účetnictví. Pojďme to trošku rozebrat. Co o tom víme? Je to tak. Zajímavý si myslím, že z našeho pohledu to je, že účastníkem je samozřejmě Pavel Nedvěd, česká legenda fotbalová, takže si myslím, že máme i tak trošku zájem zjistit, co se vlastně stalo. Současný viceprezident. Přesně tak. Který má na starosti finance. Ještě k tomu. Je to tak. Takže co víme? Samozřejmě vyšetřování asi v plném proudu, takže můžeme čerpat maximálně z nějakých novinových článků a informací z médií. Vypadá to, že probíhaly transakce, kterým způsobem se navyšovaly nebo upravovaly účetní výkazy tak, aby vyhovovaly svoji prezentaci. A z mýho úhlu pohledu asi se to objevilo zrovna u Juventusu, protože jako jeden z mála týmů je kotovaný na burze, takže burza nějakým způsobem zakročila, už se jí to asi úplně nelíbilo, ale rozhodně jsou do toho zapojení další týmy, což se ukazuje do těch transakcí s hráči, s hráčskými smlouvami. No, protože pokud se to týká jednoho týmu a jiný tým nakupuje, respektive prodává. V těch médiích padaly týmy jako Barcelona, Tottenham v Londýně, Juventus samozřejmě, další italský týmy, kde asi je ta spolupráce možná ještě uší v rámci té ligy i série B, takže teďka už se spíš vypisují kurzy na to, jestli Juventus bude novým šampionem druhé ligy, než té první. Když to trošku rozebereme, víme, co je podstatou vlastně toho, že se teda objevuje, že je něco zkreslenýho nebo zfalšovaného v účetnictví. V čem spočívala ta podstata v tom transferu nebo respektive obchodování s hráčema? Tak podstata asi spočívala vůbec v účetním zachycení hráčských smluv, respektive hráčů, když bychom tomu tak říkali, v účetnictví, kdy hráč je nehmotným aktivem, který se nějakým způsobem amortizuje po dobu konání délky kontraktu, 3 až 5 let, můžeme říci. V momentě, kdy prodám hráče, tak realizuju výnos, možná můžu takhle to nazvat. Nicméně, když pořídím hráče, tak realizuju čistě odpis za jednu část období. V momentě, kdy mám hráče, který ho můžu mít v rozvaze za nulovou hodnotu, za nějakou nízkou cenu, druhý tým bude mít podobného hráče nebo úplně někoho jiného za podobnou cenu, akorát my se dohodneme na smyšlené ceně, která je desetinásobná, tak najednou dojde k pohybu mnohem vyšší ceny, která vůbec nemá tržní parametry. Promění se nám ve výsledku hráč za hráče, vymění se nám peníze, takže cash flow není ovlivněný, ale z toho titulu jeden tým realizuje velký výnos, ten taky, akorát z pohledu těch nákladů dochází k rozložení nákladů do příštích období pomocí amortizace. Protože ty teď se správně otvíráme jednu kapitolu, poměrně i pro mě zajímavou, že vlastně ten hráč je pro ten fotbalový klub nebo potažmo ten sportovní klub nehmotným aktivem. Přesně tak. Respektive, a tam vzniká zároveň moje otázka, je to ten hráč nebo jakoby ta smlouva hráčská? Je to ta hráčská smlouva, takže ta hráčská smlouva, která garantuje ovládání, dá se říct, toho hráče čistě z pohledu toho fotbalového průmyslu. V mém případě fotbalu, ale v jiných sportech to bude dost podobné. To znamená, když budu nakupovat hráče, tak tam mám nějakou pořizovací cenu toho hráče, kterou platím jinému klubu a tak dále.
a vytvářím teda nehmotné aktivum, které se následně odepisuje. Přesně tak, přesně tak. Takže v okamžiku, kdy to hráče prodávám, tak to mám jako zůstatkovou cenu toho nehmotného aktiva versus prodejní cena, vzniká mi zisk z prodeje dlouhodobého majetku. Přesně tak, jak jsi to popsal. Je to tak. Děkuji, já si tam občas srovnávám myšlenky samozřejmě, protože to je velmi zajímavý jakoby odvětví. Je popsaný někde vůbec? Co se týče jako pravidel, že řekněme, jako, že ten hráč, ta hráčka smlouva je nehmotným aktivem? Vychází to z definice nehmotného aktiva ve standardu IR38 podle IFRS. V České republice možná je to trošku jiný, ale v té mezinárodní standardizaci to máme upravený a existují na to výsledkové podklady od auditorských firm, který komentují, jak tomu fotbalovému průmyslu přicházet, jak ho zachycovat. A možná i ty účetní závěrky to dokládají, že ten postup je tam konzistentní skrze země, skrze sektory. Takže. Takže já ještě si to jenom zrekapituju zpátky, jenom aby si všichni pochytili. To znamená, že vlastně předmět toho sfalšování nebo toho zkreslení spočívá v tom, že já prodám teda dlouhodobý majetek, který má jako zůstatkovou cenu za obrovskou částku. Přesně tak, ano. Dosáhnu tím ve výsledovce nějaký zisk, nemalej. A zároveň za jaksi stejnou částku de facto, nebo velmi podobnou, že tam může být nějaká, nakoupím toho jiného hráče, ze kterého mi vznikne nehmotné aktivum, které pak budu do toho výsledovku, do té výsledovky, do toho výsledku hospodaření dostávat v dalších letech. Přesně tak, přesně, to je ta myšlenka, takže sice se ty náklady nějakým způsobem, nezbavíme se jich, posouvají se do té budoucnosti, ale v tom daném účetním období, když se hraje ta sezóna, tak ten daný management to má vyřešený, dá se říct. Což už z té samé podstaty vyplývá, že musí do toho být zapojený samozřejmě ten tým naproti, který ve výsledku se podílí na ty transakce úplně stejně. Právě tohle to je docela zajímavá jako informace naprosto logická. V tom, že sice, nebo aspoň já jsem zaregistroval osobně ten Juventus v těch médiích, ale to prostě není to, co si jako vyvařím u sebe, jenom v těch knihách účetních, ale musel jsem k tomu rozhodně to prostě domluvit s tou protistranou. Je to tak, je to tak. Narážíme možná na ty regulace, vlastně koho to trápí. Tady v tom případě to trápí burzu. Trápí to možná akcionáře, kterých možná nevím, kolik jich může být. Do titulu Juventusu, já jsem třeba akcionář, takže mě to malinko potrápilo. Spadly ceny? Spadly akcie? Spadly akcie, o 30% tady s tím, takže za tenhle rok jsem minus 40% Juventusu, takže, ale to je, jak se říká. Těch prvních 10% bylo špatné výsledky. Špatné výsledky a odchod Ronalda po neúspěšné sezóně, ale jak se říká, nebo často se píše, že akcie fotbalových klubů jsou fanouškovské akcie, že to nemá nic společného s investováním, takže je to čistě ze zájmu o to odvětví. Takže teď si prozradil, že jsi fanoušek a ne úplně investor. V tomto případě Juventusu. V tomto případě. Ale no, těch týmů na burzách není moc. Myslím si, že bychom... No, to je právě to, co se chci zeptat, jak jsou třeba rozložení, protože teda otvíráme, že Juventus je na burze kotovaný. Další třeba je Manchester United. Je to tak, ten je kotovaný v New Yorku. Dokonce, Borussia Dortmund. Přesně tak. V Německu si myslím, že jenom ta Borussia je kotovaná. A jak to jakoby, jaký je cíl nebo záměr jako to, že nějaký klub jde na burzu? Podle mě ten záměr je tam asi podobný jako u jiných institucí získat kapitál. Většinou ty firmy nejdou na burzu, že by prodávali 100% svých akcí, ale bývá majoritní vlastník a ty akcionáři jsou tím minoritním vlastníkem. Takže ale je to spoleduje cesta vlastně, jak ty zapojit třeba ty fanoušky vůbec takový ten pocit rozhodování o tom svém klubu, kde třeba i v tom Německu je to celkem si myslím jiná kultura než třeba v Itálii, kde v Německu existují schůze fanoušků s vedením firmy, kteří se dohadují na tom ve výsledku, jak ten klub má postupovat dál. Třeba nedávno Bayern sice není na burze, ale bylo sezení s fanoušky, kde prostě odmítli a zajistí peníze. To znamená, nechtějí žádný sponzory sáze a podobně. Takže když bude potřeba, tak fanouškům vyemitovat akcie. Přesně tak. To znamená, že v rámci ligy, ať už ligy mistrů a podobně, v rámci UEFA, to znamená, jsou kluby, které jsou na burze, jsou kluby, které jsou privátně vlastněný. A ty kluby, co jsou na burze, musí dělat vesměs i farse. Je to tak. Je to tak. A ten přístup mezi těma klubama je teda potom jednotný. Hráčské smlouvy, hráči, nehmotná aktiva. Myslím, že to z titulu toho vykazování. Myslím, z toho titulu toho vykazování. V těch, si myslím, vyspělejších zemích ten přístup k vykazování hráčských smluv je podobný, protože proto je třeba i v Británii, v Německu ten přístup k vykazování nehmotných aktiv, aspoň co já jsem měl tu možnost se s tím seznámit, tak je takřka shodný s tím, jak k tomu přistupujeme v mezinárodní standardizaci, takže dá se říct, ten přístup je konzistentní. V České republice tomu tak třeba není. mám na jazyku hned otázku. Co český kluby a český účetní předpisy?
V českém účetnictví je to trošku komplikovanější, protože máme spíš seznam nehmotných aktiv, které existují, než že bychom se chytili nějaký silnější definice. Kde to najdeme na český rozvaze, když myslím, že jsem v roce 2018 viděl rozvahu Slavie Praha, asi největšího teďka klubu v České republice, tak jsou to náklady příštích období nádherně obrovský. Dobře, ale tak aspoň pojďme jim dát plus za to, že tam vzniká nějaké aktivum, které se pak teda časově rozlišuje. Přesně tak. Asi bychom našli i příklady, kdy to bude prostě nákladem toho období, kdy toho hráče pořídíme, si myslím. To mě právě napadlo, že ta částka, kterou prostě zaplatím za toho hráče, jde rovnou do výsledovky, prostě beru. Myslím si, že v tuhle chvíli, když se o tom teďka už bavíme, tak bude asi z titulu i toho rozvoje účetnictví už to většinou bude časově rozlišovaný na dobu vlastně toho kontraktu. Ten dopad je trošku rozdílný samozřejmě v té výsledovce. V momentě, kdy tam rozpouštíme náklady příštích období, tak to najdeme trošku v jiné kategorii než odpisy nebo amortizaci. Takže u těch českých výsledovek tam většinou máme souhrnou položku pořízené služby nebo nakoupené služby a tam najdeme skoro všechny náklady toho fotbalového klubu. Takže myslím si, že ta struktura není úplně vypovídající o tom, co se v tom klubu skutečně děje. Mám tam druhou otázku k tomu ve smyslu, jako, že tam mám nehmotné aktivu, kupuju si toho hráče, respektive tu smlouvu. Můžu zatím jakoby si přenést, že ten hráč je pro mě nějakým zaměstnancem? Zajímavá otázka. No. Ano i ne. V České republice z pohledu i rozhodnutí soudu z titulu sporu mezi finanční správou a těmi sportovci je zatím úsudek, že z pohledu české legislativy se jedná o podnikatele. To znamená, fotbalista je nějakým způsobem osoba samostatně výdělečná. Mohli bychom se bavit, jestli na základě živnostenského oprávnění nebo ne, ale myslím si, že v České republice nebude fotbalista, který by byl zaměstnancem. Z titulu Evropské unie nebo ostatních zemí i ve světě, i z titulu vlastně nějaké regulace FIFA a UEFA, to znamená regulatorních orgánů z pohledu fotbalu, z pohledu sportu, tak tam ty se ve výsledku klaní k tomu, že fotbalista by měl být zaměstnanec toho klubu, protože ve výsledku dělá činnost takovou, jako klub řekne. No, protože mě to tam přesně takhle spojuje teď to, co říkáš, je v kontextu toho, že mám nehmotné aktivu, mám mít nějakou ovladatelnost nad ním. Jinými slovy, měl bych řídit toho hráče doslova a říkat mu, jdeš na trénink, nejdeš na trénink, můžeš tam, nemůžeš, protože jako já mám to ovládání nad tím. Takhle to přesně funguje. Nemůžeš na lyže, můžeš jít jenom tohle. A v okamžiku, kdy budu říkat, to je jako samostatný podnikatel, který mi poskytuje nějaký služby, tak pak to má karambol s tím nehmotným aktivem. Jako v té české legislativě. Možná jako bychom z toho dokázali obruslit tím, že v aktivu je to hráčská smlouva. A ten člověk je jako prostě osoba, která má z pohledu zákoníku práce, pokud by byl zaměstnanec, samozřejmě nějaký práva a který těm fotbalistům nejsou dopřávaný. Takže to je možná i to ve výsledku, že ten ve výsledku soud vyhodnotil, že práce fotbalisty není závislá práce na tom klubu. I když z mýho úhlu pohledu bych asi se dovolil tvrdit, že rozhodně je. Takže jsem fotbal chvilku hrál, tak vím, jak to probíhá. Tak pak prostě jsme v prostředí, když se vrátíme zpátky k těm velkoklubům a je to substance over form. Přesně. A ještě jenom mě tak jako zajímá, koupím si hráče, vznikne mi nehmotné aktivum a teď ten hráč má špatnou sezonu nakonec, zraní se. Co s tím? Co s tím v tom účetnictví? Tak měli bychom znehodnocovat to naše nehmotné aktivum, protože těch důvodů může být spousta. Nemusí to být jenom špatná sezona, může to být špatná psychika hráče, zranění, cokoliv, protože myslím, že znehodnocení nehmotných aktiv je detailně popsáno ve standardizaci, takže měli bychom k tomu takhle přistoupit. A zajímavý ve výsledku je, že samozřejmě hodnotu té smlouvy bude ovlivňovat ten jako člověk, jako ze své podstaty něco, co z pohledu účetnictví není aktivem, ale my to tam vlastně přeneseně jako musíme promítnout do hodnoty té smlouvy. No a tím se mi otvírá, protože tím otvíráme něco, čemu se říká impairment. Asi my tušíme, o co jde, ale jakoby v kontextu toho testování vlastně se koukám na to, jaký budoucí prospěch mi má přinést ten hráč. Tak. A tím pádem vzniká otázka, jako jaký ty budoucí cash flow se do toho testování, toho znehodnocení té hráčské smlouvy teďkon zprojevuje. Mi nebude hrát, že bude chodit méně diváků na stadion? Tohle je možná jako filozofická otázka. Jestli ten prospěch se má měřit v těch sportovních výkonech, anebo v těch finančních, protože samozřejmě ten hráč, když mám podepsanou smlouvu, tak bych asi byl schopný spočítat očekávaný cash flow z titulu marketingové činnosti, propagace toho hráče, že bude v médiích říkat, že hraje
právě za můj klub. A vedle toho samozřejmě jsou ty sportovní úspěchy, což zároveň zase závisí pozice od pozice. Od útočníka očekávám trošku jiný sportovní prospěch než třeba od obránce. Takže tady je to takový trošku podle mě komplikovanější, vlastně, jak měřit ten benefit, možná i filozoficky z titulu toho, vlastně, co v tom podniku chceme. Samozřejmě, že každý úspěch se pak promítne v nějaký finanční vyhodnocení, ale těžko měřitelný, si myslím, z titulu toho jednotlivce. Mm-hmm. Protože ten klub nebo ten tým pak funguje jako jeden celek, takže se trošku dostáváme do toho, jaký je ten individuální prospěch toho jedince, který ho držíme vlastně jako to nehmotný aktivum, tu smlouvu. Mm-hmm. Takže možná říkám víc otázek, než bych mi říkal odpovědi. Možná, ale mě to úplně nevadí, protože samozřejmě jako mě tam šrotují taky jako kolečka v hlavě otázky v kontextu toho, protože si dokážu představit ten impairment test na nějakým dlouhodobým majetku, na nějakým biznesu a teď tadyhle vlastně, co mi tam jde. A teď je to teda v kontextu nějakých třeba, ty jsi říkal 3 až 5 let, co třeba může být ta plasma, amortizace toho hráče. Většinou se podepisují smlouvy na 3 až na 5 let, ale můžeme potkat i krátkodobě jedno, dvouletý. Maximální, v dnešní době maximální doba na podpis smlouvy je 5 let. Což je třeba i rozdíl proti zákoníku práce, kde myslím, že se může doba určitá podepisovat na 3 roky, jestli si to dobře pamatuju, takže to byl taky jeden z důvodů, který soud, myslím, zmiňoval, jakože, že nemůžeme jít podle pracovního vztahu. My jsme prostě našli jiný vysvětlení na to, proč ten substance nepoužít. Použít tu formu. Přesně tak. Ještě samozřejmě spousta otázek tadyhle, ale vrátím se zpátky trošku k těm akcím. Jako, čím jsou určovaný teda hodnota té akcie toho fotbalového klubu? Tak já... Chtěl bych to vědět do budoucna. Z hlediska investování. Přesně tak, jak sleduju vývoj těch akcí, tak samozřejmě jakákoliv pozitivní informace o příchodu nového hráče z titulu sportovních, očekávaných sportovních úspěchů, tak ovlivňují cenu akcí celkem rapidně. Možná bych si dovolil před tu kauzu Juventusu bych si dovolil tvrdit, že mnohem víc než výsledky hospodaření nebo nějaká vyrovnaná výsledovka, vyrovnaný cash flow, protože když se pojáme na výsledovky klubu, tak většinou končí ve ztrátě v těch jednotlivých letech. Takže informace, že Ronaldo přestupuje do Manchesteru, znamená růst. Nebo dá se jo, určitě, přesně tak. Nebo když přišel trenér Mourinho do Říma před touhle sezónou, tak taky růst myslím, že o 20% hodnoty akcí čistě na základě ty informace. Takže jsou to ty jako pozitivní očekávání, že samozřejmě s růstem sportovního úspěchu poroste i ten finanční prospěch z titulu lepších vysílacích práv, většího návštěvného na stadionech a podobně. Takže si myslím, že samozřejmě ten sportovní pohled je u těch fotbalových klubů zásadní, takže z pohledu mě jako investora ve výsledku mám důvod, proč se koukat na ty zápasy, abych mohl jako odhadnout, jak se to bude vyvíjet. Přesně tak. Jako někdo chodí do sázkové kanceláře a sází na zápasy. Někdo si kupuje akcie. Je to jenom, jestli jsem krátkodobý spekulant nebo dlouhodobý. Přesně tak. Jak chceš taky vypadat před kamarády? To člověk, co chodí gamble do sázkové kanceláře, vypadá jinak než investor. Ještě mě s těma hráči zajímá jedna věc, nebo tě jsem. Hráči chodí leckdy na hostování do jiného klubu, to znamená, jeden klub poskytuje hráče jinému, jeden a ten klub si ho získává. Jak to funguje v tom účetnictví v tu chvilku? Předpokládám, že tam je nějaká částka, nějaké vyrovnání. Přesně tak, nějaká částka za to poskytnutí toho hráče. Ale napadá mě minimálně v kontextu těch závěrek, ten klub, který získává toho hráče, jestli může uvažovat něco jako leasing, jako nájem toho hráče. Může, podle mě může. Ze začátku, když přišel standard IFRS 16, tak byla asi obecně diskuze, jestli právě tenhle typ nehmotných aktiv, protože nemůžeme aplikovat IFRS 16 na všechny nehmotné aktiva, jestli právě na ty hráčské smlouvy můžeme. Zatím z mýho pohledu si myslím, že můžeme, z pohledu odborní veřejnosti, zatímco jsem tak jako měl šanci nastudovat a mám s tím nějaký takový náhled na to, tak taky. Takže můžeme aplikovat leasingy v momentě, kdy to hostování bude vyhovovat leasingové smlouvě. Protože podstata toho leasingu je uznání práva k užívání. Což v zásadě já nějakým tou dohodou získávám vlastně právo užívat toho hráče na tak, sezónu, přesně, nebo přesně tak, většinou hostování se podepisují na sezónu, což by mohl být rok, ale často i na delší dobu. A záleží potom, jak je ta smlouva napsaná, protože zase často se hostování používá jako forma určitého odložení toho oficiálního přestupu, kdy je to ta smlouva napsaná, takže to je sice hostování na rok, ale s povinným odkupem toho hráče na konci. Takže už je vlastně akorát jenom odložená možná ten přenos jako čistě smluvně.
Jasně. To mě napadala hned bezvečka, že by to byl krátkodobý leasing. Jako může být, takže určitě. A prosím tě, a co, jak ty jsi se dostal k fotbalu? Vůbec, jako, kde tohle to začalo? Jako, pojďme říct, aby jsme jako, tě trošku představili, že zároveň spoluvlastníš a řídíš účetní daňovou kancelář. Ano. Jsi doktorantem na Vysoké škole ekonomické fakulty financí a účetnictví, katedra finančního účetnictví a auditingu. Stále seš. Kolega. Mě těší. Zároveň až bronzovou medaili tady z univerzitního mistrovství v futsale. Je tam cítit vášeň pro fotbal. Jak jsi se dostal k fotbalu? Já, podle mě před táta, jak to jako bývá většinou, tak táta taky ve výsledku jako jsem brankář, takže taky býval. Takže když mi bylo 5-6, tak jsem začal hrát na Dukle Praha a od té doby jsem tak nějak jako válčím s tím těch 25 let a užívám si to zatím, dokud můžu, dokud ještě zdraví slouží a mám teď tu výkonnost. A teď je aktivnější ten futsal? A dřív vlastně to byla fotbal, klasický tráva? Do nějakých 19, nebo? Klasický fotbal, do dorostu vlastně, do těch 19 let jsem hrál fotbal. Pak jsem se nějakým způsobem nepohodl a ani vejškový parametry u mě nebyly úplně tak, že bych se fotbal někdy živil, což bych ani ve výsledku teďka zpět nikdy nechtěl, když vidím ty utrpení, které ty fotbalisti mají. A byl jsi v bráně teda? Přesně tak, takže jsem přes kamarád jsem se dostal na Slávy, Praha na futsal, kde jsem odehrál x sezóny i v lize vlastně za mužstvo a od té doby už tak nějak ta kariéra jde dolů, ale je to spíš o té zábavě, než o tom, že bych chtěl mít nějaký trofeje. No a pak se najednou objevil účetnictví. Jako z pohledu účetnictví jsem určitě jako výrobek naší fakulty a myslím, že účetnictví jsem asi, já jsem byl na gymnáziu, takže jsem nikdy neviděl. Účetnictví jsem se potkal první semestr, když jsem si zapsal nějaký volitelný předmět a koukal jsem na to, co to je, protože se jelo zápisy do účetního deníku 501/211 a podobně. Vůbec jsem netušil, co to je. Ve druhém cvičení jsem se nějakou shodou okolností dostal k Jirkovi Pelákovi na cvičení ze základu a tam mě to teda nadchlo. Tam jsem pochopil, co jsou ty základní principy a od té doby už mě to neopustilo. Současný viceprezident komory auditorů. Takový dopad na tebe. Přesně tak. Takže jsi produkt fakulty. Z pohledu toho, co mě živí určitě. Z pohledu účetnictví. No jo, ale tebe to muselo tak nadchnout. Protože pojďme prozradit, že ty jsi měl kurzy doučování jiných studentů. Je já si pravda. Tak pamatuju. Jako to je asi první, kdy já jsem tě nějakým způsobem spozoroval nebo vnímal jsem, že existuje jakýsi Martin Kučera, který studenty, kteří nezvládají a nestihnou to pobrat na výuce, tak chodí k Martinovi Kučerovi na doučování. Je to tak, ale abych řekl pravdu, ze začátku to spíš bylo to, že jsem se doučoval vlastně sám tím, že jsem to někomu vysvětloval, protože po jednom semestru základu účetnictví člověk nemá úplně nadhled na to, aby dokázal někomu jinému vysvětlit nějaký principy, ale s otázkami přichází postupně myšlení, odpovědi, takže vlastně od prvního, v momentě, kdy jsem vystudoval ten základní předmět úspěšně, myslím, že za 2 nebo za 3, tak v té době vznikl, jako byl nějakým způsobem rozjetý Facebook a facebookové skupiny, kde lidi začali poptávat doučování na závěrečnou zkoušku, jsem si říkal, proč to neskusit. Měli zadarmo, mělo to pozitivní ohlas, tak postupně už placeně. Stal lehký biznis. Stal se z toho první přivýdělek. Ale, no a vznikla tam jako tvůj vztah i k tomu, že vlastně v současné době máš svoje vlastní hodiny, že jo? Učíš. Ano. A předpokládám, že trošku i lektoruješ, školíš někde v rámci klienty a podobně. Tak. To znamená, předpokládám, že to baví. Mě to baví určitě. Mě baví asi ta diskuze s těmi studenty i z pohledu toho, že jsem trošku možná sobec. Asi bych měl říct, že mě baví předávat ty znalosti, ale nemyslím si, že jich mám v tuto chvíli ještě tolik. A rozhodně baví ta diskuze nad těmi tématy, kdy člověk má určitý pohled na nějakou oblast a díky těm studentům, kteří se na to ptají a v tom momentě to nechápou, tak získává další obzory, jak o tom vůbec jde přemýšlet. Takže to je to, co mě na tom asi stále baví, že stále u věcí, které si myslím, že jsou jednoznačný, tak stále odhaluju to, že to výsledku tak jednoznačný být nemusí a do budoucna ani nebude. Takže proto to tvoje téma disertační práce. Pojďme ho trošku rozebrat a tím já se trošku dostanu od toho, že jsme se bavili o fotbalech, o hráčích, vlastně jakoby o lidech, o člověku v účetní závěrce, kdy v nějaké situaci ten člověk, a potažmo ten zaměstnanec, nebo to, je vlastně v rozvaze jako nehmotné aktivum. A tvoje disertace, nějaký téma se začíná věnovat jakoby vůbec tomu lidskému kapitálu. Ano. Human resources.
co v tom víme? Jako může být člověk, že obecně říkáme ne, lidi nepatří do rozvahy. Obecně ne, v téhle době lidi nepatří do rozvahy, ale v nějakých dobách patřili jako otroci. A což doufáme, že se samozřejmě nevrátí taková doba k nám. Takže člověka z pohledu definice aktiva, člověka nemůžeme mít na rozvaze, protože ho nebude nikdy ovládat. Takže v tom fotbale ve výsledku jako možná se můžeme bavit o tom, že tam máme ty hráče, ty lidi, ale máme tam ty kontrakty, to znamená, tam máme ty výhradní práva čistě na tu oblast, když se ten hráč rozhodne jít dělat kuchaře, tak mu v tom těžko zabráníme a už to nebude ve výsledku naše aktivum. No a můžu nějaký podobný takovýhle kontrakty nebo mají zkušenosti s nějakýma takové podobně nastavenýma typama smluv nebo vztahů někde jinde? Hodně se o tom ve výsledku píše v literatuře třeba o IT specialistech, kde často dochází k tomu, že už ty IT specialisti mají svoje vlastní manažery, kterým se ve výsledku platí za to, že je přenesou do nějaké firmy. Myslím, že především asi na americkém trhu než tady v Čechách, ale nemám s tím praktickou zkušenost, že bych v nějaký rozvaze, v nějaký účetní závěrce objevil takový ten nehmotný aktiv. Protože bezesporu najdeme situace, kdy jako ten člověk je pro nějaký podnik, firmu klíčovej. Rozhodně. Stejně tak jako prostě ten fotbalový hráč je klíčovej v tu danou chvíli pro ten fotbalový klub. Je pod nějakým kontraktem, takže jako úplně jako ze dne na den si jako nemůže odejít. A stejně tak ale to může být ten nějaký klíčový zaměstnanec v nějaké firmě. A teď mi napadá jenom otázka, promiň ještě, že když půjdu koupit biznis v nějakých akvizicích a samozřejmě tam najdu ty klíčové lidi a dáme si je do nějakých ujednání a kontraktů na tom, že mi prostě nemůžou odejít, že potřebuju na to, aby tam, já nevím, minimálně nějakou dobu byli, tak jak ten hráč, tak jestli vlastně tam nevzniká něco, co by mohlo vést k uznání toho člověka do té rozvoje. Myslím si, že otvírám filozofii. Zatím z mýho úhlu pohledu ne. Je to vlastně výsledku to téma mojí disertační práce. To byl ten jako záměr. Ano. Když jsem zjistil, že ve spoustě podnicích to hlavní aktivum, který ty podniky mají, tak prostě v tom účetnictví nevidíme. A je pak otázka, jestli ta účetní závěrka poskytuje věrný a poctivý obraz reality, co se v tom podniku děje, protože často jsou to právě ty lidi, ty základní podnikové aktiva v momentě. Ve spoustě firm si myslím, že volí jeden pracovník klíčový, jestli ta firma se sesype. Takže a my z toho účetnictví se to nedozvíme. Takže to byla tam ve výsledku i můj záměr té dizertace. Možná jsem si na sebe upletl trošku tvrdý bič, protože řeším to, co v účetnictví není, místo toho, abych tam řešil, co tam je. Ale... No a řeš, ne, bez zesporu, to je dobrý téma. Jako řešíš důležitou záležitost. A mě tam ještě právě napadá, že stále více a více se samozřejmě mluví a prolíná o tom, že máme nějaké finanční výkaznictví, nějaké nefinanční výkaznictví. A že samozřejmě význam toho nefinančního výkaznictví roste. A že to není třeba už záležitost jenom nějakých emitentů nebo velkých korporací, ale prostě se nám to rozprostírá. Ano. Je to pravda. Z pohledu nefinančního reportingu asi teďka zažíváme takový jako první trend toho zachycení. Z pohledu lidského kapitálu, co v tuhle chvíli najdeme ve výročních zprávách, bych asi řekl, nejdeme to přímo v účetních závěrkách, ale v ostatních částech výročních zpráv, tak se dozvíme většinou počet zaměstnanců a dozvíme se maximálně rozdělení na ženy muže, což je aktuální téma posledních 10 let, nebo aspoň co já zažívám, aby jsme to měli takhle vyrovnaný. A nejenom ve firmě jako takové, ale hlavně v top managementu, že? Přesně tak. Takové základní hledisko, který v té výroční zprávě musíme najít. A nedozvíme se nic o kompetencích těch zaměstnanců, nedozvíme se nic o zkušenostech těch zaměstnanců, o nějakým třeba obrátkovosti zaměstnanců v té firmě, což jsou docela zásadní informace. Pokud bychom se bavili o tom nefinančním výkaznictví, kdybychom opustili koncept oceňování zaměstnanců ve finančních ukazatelích, což je podle mě celkem obtížné vůbec jako zjistit a stanovit nějakým způsobem hodnotu člověka, i když historicky jsou cesty, které se to snažili. A snažili se ve výsledku nějakým způsobem rozvrstvit rozvahu například o lidský kapitál a lidský aktiva možná i takhle to můžu nazvat. Kdy máš ten deadline? Ty své disertace, kdy dojdeme k cíli? Deadline disertace se stále odkládá. Kdy nastane rozuzlení? Rozuzlení se snažím tak postupně prozrazovat v článcích, který se snažím publikovat, ale... Ale tak zase z těch moc aktivit nemáš, ne? Teď jako musíš mít spoustu volna na to, aby si dělal... To jsem rád, že to říkáš, jako taky ještě toho moc nemám a určitě doufám, že do budoucích let ještě nějaké aktivity přiberu k tým profesi a... A pojďme teda ještě vzhledem k tomu, že jsi mladý doktorant, zároveň ale máš svůj vlastní účetní kancelář, nebo spoluvlastníte s kolegou.
Jak vůbec vidíš současné zpracování účetnictví, komunikace s klientama, protože trochu taky na webu mluvíte o různých integracích informačních systémů, nastavování a tak dále. Jak fungujete? Jsme ve výsledku, si myslím, že pokud se někdo představí účetní daňovou kancelář, tak v základu jsme naprosto jako standardní kancelář, to znamená, klient přinese v jakýkoliv podobě doklady a my to nějakým způsobem zpracujeme do takové podoby, aby to obstálo při případné kontrole. Ale určitě i z titulu toho, ve výsledku, že se pohybují mezi účetníma, možná dá se říct i z titulu naší fakulty, tak se snažím mít neustále ten přesah spíš do toho té hodnoty, té informace v účetní závěrce i z polu reportingu, než čistě to, aby to obstálo před případnou daňovou kontrolou. Takže, ale spolu našich klientů, kdy máme malý, maximálně střední firmy, případně živnostníky, tak stále samozřejmě bojujeme s tou možná i znalostí finančních výkazů, když si myslím, že pro tyto naše klíčové naše klienty je mnohem zajímavější prezentace jinou formou, než je klasický výkaz rozvaha nebo klasický rozvah výsledovky, tak jak jim to potom zveřejníme do sbírky listin. To znamená, možná řeknu i tak, že si hrajeme s určitýma modelama, třeba skrze Power BI a skrze vizualizace, pro někoho je lepší Excel, tak v Excelu s tím, aby jsme dokázali zachytit ty základní informace o tom, co se v těch podnicích děje u těch našich klientů. Vítají to, ocení to, nebo chtějí to, nebo je to vaše hraní, nebo je to jako, že i oni jako... Málo kdy přijde klient, který by to požadoval. Takže je to spíš jako naše taková přidaná hodnota, kterou se snažíme spíš edukovat ty klienty, že vlastně ty informace jsme schopni poskytnout my, místo toho, aby oni si je sbírali sami z nějakých dalších zdrojů, které mají, aby si sami sepisovali faktury přijatý vydaný, protože my je tam máme taky, akorát je tam máme o pár dní později v tom účetnictví, takže tady s tím se snažíme jako pracovat, že můžeme tady to poskytnout, což je podle mě to, co by ve výsledku účetní kancelář, pokud se tam chcem nazývat, měla dělat, prostě prezentovat ty výsledky. A když vy s tím takhle přijdete, tak oni jsou nadšený, vítají. Někteří ano, někteří řeknou, že ve výsledku jedou svoji cestu dál a že jim to stačí, když to bude všechno tak, jak to má být. Z pohledu přiznání samozřejmě. A tím se vrátím zpátky k tomu fotbalu ještě na závěr. Jak vlastně prezentují ty fotbalové kluby navenek ty svoje účetní závěrky? Jsou vůbec dostupné třeba ty účetní závěrky těch fotbalových klubů lehce na webu a tak? Myslím si, že v České republice máme v tomhle tom furt nedostatky. Většinou najdeme účetní závěrky ve sbírce listin, možná i většinou na webu zveřejněné výroční zprávy, ale z pohledu té samotné prezentace a užití těch informací se jedná pravděpodobně většinou o PDFka, dost často naskenovaný PDFka podepsaný, takže systémově těžko zpracovatelný PDFka. Z pohledu třeba těch účetních závěrek nebo výročních zpráv, kdybych se ptal na mezinárodní trh, kde z pohledu kultury asi Německo, Anglie, takový meky fotbalu v Evropě, tak tam se najdeme přímo jako s webovými prezentacemi, které nám prezentují ty informace z pohledu rozvahy, výsledovky, komentáře, které je navzorcovaný, napárovaný, takže získání těch informací nejenom, že je rychlejší, ale i mnohem zábavnější i z pohledu toho fanouška. Často je to doplněný videa z hodnocení managementu, se střihy zápasů a podobně, takže člověk se o to nenudí, jako často, když prochází nějaký 200-stránkový PDF na počítači. Prostě jako když si vezmeš knihu a je v tom najednou zápletka a nemůžeš ji odložit. Já si myslím, ale že z pohledu prezentace, když chcem prezentovat jakoukoliv informaci, je ta forma prezentace zásadní, není to jen o tom obsahu, který máme, ale i o formě, jak to podáme tomu uživateli, což těch uživatelů může být víc. Víme, že účetnictví finanční slouží především pro investory, ale z pohledu, když se bavíme o tom fotbalu, tak si myslím, že i řada fanoušků si ty stránky, ty výroční zprávy otevře a zajímají se, co se v tom klubu děje. A samozřejmě, pokud jim děláme zábavní program na stadionech, tak proč jim ho neudělat i z pohledu těch finančních dat, těch finančních ukazatelů. Říká Martin Kučera. Martine, díky moc za přijetí pozvání, že jsi dorazil, povídal o fotbale. Děkuji moc za pozvání a děkuji za tu práci, kterou děláš pro účetní profesi. A hlavně, ať to brzo dopadne, ta disertace. Děkuji. Úspěšně. Přeju si to sám taky. To byl další díl podcastu pro účetní, který najdete na platformách Spotify, Apple Podcast, Google Podcast a ve videoverzi na YouTube. Díky moc a mějte se fajn v novém roce.